Vypadá to tak, že se Brno konečně dočká nového hlavního nádraží. Podle podepsaného memoranda by mělo stát nové nádraží v Brně do roku 2034. Na Brněnském dolním nádraží se sešli zástupci Brna, Jihomoravského kraje, Ministerstva dopravy, zprávy železnic a Státního fondu dopravní infrastruktury, aby deklarovali společný postup při přípravě stavby. Podle ministra dopravy Martina Kupky se stále počítá se zahájením stavby v roce 2028. Zjišťovali jsme, co zahrnuje nové nádraží v Brně. Celý úzel, který bychom rádi modernizovali to, na čem pracuje skupina holandských architektů, ale znamená tu novou budovu hlavního nádraží, včetně všech souvisejících terminálů, tak aby se tady opravdu podařilo provázat jak městskou dopravu, tak regionální dopravu, tak také dálkovou železniční dopravu a ve výsledku i vysokorychlostní vlaky. Primátorka města Brna věří, že nové nádraží bude stát v roce 2034. Co se týče roku, tak se uvádí, že začít by stavba mohla v roce 2028, měla by trvat 6 let, takže předpokládáme, že v roce 2034 bychom tady skutečně měli mít nové brněnské nádraží a vše související, uvidíme, jestli se to naplní. Na stavbě nového nádraží v Brně se bude podílet i Jihomoravský kraj. Zajímavostký kraj jsme samozřejmě rádi, že dochází k dalším postupným krokům k tomu, aby Brno, mora Moravy, měla samozřejmě tento železniční úzel, protože to není tak důležité až tak pro Brno, jako to okolí Brna pro lidi, kteří tam dojíždějí. Takže já jsem rád, že další kroky se dělají a že už to vypadá, že se opravdu stavit bude v blízké době plánu je i vysokorychlostní trať. Z Prahy do Brna by se tak člověk dostal už za hodinu. Jak to bude v Brně s novým vlakovým nádražím, budeme pro vás i nadále sledovat. Z Brna pro televizi A11 Jiří nara.